2 byty za cenu jednoho. Nepropásněte tu jedinečnou příležitost. Prostorný byt o rozloze 91 m2 je rozdělen na 2 jednotky, 41 a 50 m2. Ideální investiční příležitost nebo řešení například pro rodinu, která chce bydlet a odděleně a přesto mít své nejbližší na blízku. Oficiálně je byt veden jako jedna jednotka, ale veškeré podklady pro rozdělení jsou připravené. Zbývá už jen zápis ze schůze SVJ, který proběhne v květnu 2026. Po rozdělení zhodnotíte svou investici o více než 10%. Zaujala vás tato nabídka? Kontaktujte mě.